Čauta lidi, vlastně tomuto videa. V tomhle videu si opět zahráme Minecraft, náš svět, a můžu vám prozradit, že jsem docela dost hrála za kamerou. Mám level 38 a hodně jsem hrála za kamerou. A každopádně mám tady jeden veliký projekt, který jsem stavěla asi tak dohromady třeba 3 hodiny. A jsem na něho fakt pyšná. Ten projekt, jo, můžete se připravit, že to je něco velkého. To takhle přiblížím na kameru, jo. Teda na mapě vám to takhle aspoň trošku ukážu. Vidíte? Tam ano, je to náš nový domov. Za mě úplně perfektní. Tady máme teda furt most, jo, klasický, ten tady necháme. Ale tady, kámo. Takže, když přijdeme, tady máme takhle nějakou studnu, tady máme nějaké ryby, co já vím. Tady jsem dala nějaký včelí úly, jo, nějaký kytky, to trošku vypadá. Teď, když jdeme dovnitř, tak tady máme hned ve vchodu nějaký čestky, koberec, tady to zavřu, tady máme kovadlinu, tady máme nějaké svíčky, crafting, furnace, tady máme nějaký okvětní listy, co tady máme akvárium, tady máme ryby, ryba, tady jsou další. Tady máme ložnici, tady mám spoustu obrazů, celá dost obrazů, můj nejoblíbenější je tady ta gorila. A tady to. Tady máme teda postel, ve konce, tak tady máme hezký výhled. No a tím se můžeme přesunout dolů. Když půjdeme takhle po schodech nahoru, teda dolů, tak tady máme takhle stůl, můžeme si sednout, třeba randemí, tady myslím, už sedl. Tady máme různé čestky, tady mám nějaký bordel, tady mám jídlo, semínka, tady mám taky nějaký bordel, tady mám nějaký věci, které by tady neměly být. Tady mám dřevo, tady tyhle 4 čestky budou jenom na dřevo a tyhle 4 čestky budou jenom na kámen, písek a hlínu, jo. Tady mám enchanting table, jo, tady mám nějaké stojany, jo. Tady mám taky různý prostě úložní prostory, sudy, tady mám místnost, kde si můžu vypákat různé věci, tady bude asi nejspíš jenom jídlo, pak tady mám různé jakoby věci, tady si můžu něco napsat, co já vím, tady mám pak přehled o tom, co tady je všechno za zvířata, když půjdeme zase sem, tady jsou nějaké úložní prostory, tak tady mám pak nějaký taky úložní prostor, jo, hodně úložního prostoru, tady mám nějaký obraz, jak trošku vypadá, tady mám taky úložní prostory, tady je zbrojírna, bych to nazvala jako zbrojírnou, jo. Tak zbrojírna, tady mám nějaký počítač, jo. Tak, tady mám, já nevím, asi umyvadlo, co já vím, co jsem to postavila. A tak no. Každopádně, teď chci udělat jednu zásadní věc a chci si enchantovat tady tenhle krumpáč. Máme ten I'm breaking. A dál už nemůžu, nevadí. OK, unbreaking je taky dobrý. No, takže takhle nějak to vypadá. Tady bych chtěla ještě teda asi postavit nejspíš schody. Já si chci postavit teď ty schody a to. Takže potřebuju... Počkej. Co potřebuju, hej. Uhlí. Můžu to vypéct tady? Nemůžu, OK. No tak to dáme vypéct tady. A já si vezmu ještě tady tenhle krumpa. Jo, a tady máme portal, to jsem tam zapomněla říct, ale jsem si postavila vlastní portál. To je jedno, prostě tady to půjde blbě, ale nedá se s tím nic dělat. OK, tak tady. Tak to můžeme tam jít, tak jo. Tady si
teda udělat cestu. Úplně jako nezajímáš, tady je jakoby jeden průchod. To je úplně jedno. Teď to se dělá, nechci pravit cestu. Kam zmizel? Vezmeme si teda chvíli. Tak jo, můžeme to teda rovnou vydělat. Takhle. Písek tam necháme, mě asi jedno. Tak, perfektno. Ok, necháme to tak. Teď to ještě vyměním. Tak, perfektní. Ok. Jo, asi dobrý. Jo, ok. Chudák včela nemá kam letnout. Klidíme si to. Teďkom by to možná šlo. Tady přidám takhle ten crafting table někam. Třeba sem. Tak. A teď dělám tak, yes. Takhle. Yes. Mám ty schody. Tak jo, tady to trošku jako rozdělíme. Tady tak. Trošku rychleji. Okay, nice. Tady mám taky 5, tak. Teď to takhle doplním, no, tady jedno, ale aspoň máme trošku jakoby. Tak, ještě si chci vykraftit nějaký torčky. Je to úplně kolik toho bude, protože jedna mi zbyde, no. Hej, paráda, no. To nevadí. Jo, já jsem si to chtěla dát tam. Já ji možná použiju, protože tady je strašná tma, takže já ji můžu tady prostě dát. Já ji dám asi sem. Nejde? Oj. Okay. To nejde, tak to dáme aspoň sem. No, hej, paráda. Podíváme se, co teda tady to. Už teda máme. Vzala jsem to, jo. Ok, nice. To si jo, to je všechno. Nevadí, musí nám to vyjít, jestli nám to nevíde, tak nevím, co bude. Aspoň ty schody, no, možná nám to nevíde, ale počkat, tak jo, jak bychom to tady, bych to navázala. No, tady přidám jeden, ať je to jakoby prostřed, takže tady. Kámo, vyšlo to? How? No way. Kámo, to vyšlo. Jo, takhle, dobrý. Možná někomu z vás se to líbit nebude, ale je to super jedno.
tady pak musím dát ty lanterny, jenomže já je nemám. Takže je tam teď nedám. Ale to pak musím to doladit potom. Tak jo, dobrou noc. Tě blešky štípou, noc. Tady nevím ještě, co si dám. Tady asi si můžu dávat taky jako nějaký... Tam si tím dám. Je to úplně jedno. A... Jdu si tady uklidit ten strom. Ty stromy, tak. Hej, toho je. Uděláme si květinové údolí. A stromové. To bude jako všechno v jedno. Kámo. Hej. Oh, my life, já mám furt puštěný ty písničky, proto se zpívám. Jako fakt, to mi nevyšlo, prostě nemohlo. Ok, tak já si jdu vytvořit sekirku. A dokácím to. A pak vymyslím. Jo, a ještě jo, kámo, ještě potřebuji postavit takový jeden. Tady uklidím. Ještě potřebuji postavit. Proč jsem si šel? Jo, pro 3. Tak. A to nevím, z čeho postavit. Ale chci postavit takovou, jakoby jednu věc. Kde vlastně si vždycky vystoupnu po schodech nahoru a tam budu jakoby se představovat a uvádět ty videa. Tak. A já to dělám oh my god, udělám to už. Yes. Mám ještě jeden crafting table. Nemám, takže ještě si vytvořím crafting. Můžu si to vytvořit z toho? Yes. Okay. To si chci postavit ještě. Ale vůbec nevím kde. Ale asi jedno. Tady sničíme ještě ten strom, aby se neřeklo. Ok, no, teď to sničíme teda takhle. Jsem myslela, že to zničí celý, ale očividně se to nesní. Kámo, tady že bychom to uváděli. Ne, ještě pozničím tady ty stromy. Ok, tyhle, tenhle blok. A tenhle, ok. Udělám schody. Nebo já ne, nebudu se podle toho řídit, to je super jedno. Ale podle mě tady to bude dobrý, uvidím na všechno, uvidím tady na tu sochu, na to. Jo, tady to udělám. Asi až. A vůbec jak jako velký. To bylo 2x2. Jak to vypadá, když to... Yes. Ok.
dáme to vysoký, ještě po jedna třeba. Něco pětíme, ne, ještě neplatit. OK. A teď bych udělal tak. 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 8. Si dám taky, jak to vadí, tak, ještě tady, no jasný, tam jsem to chtěla dát. Kámo, to je tak chytrý, tam jsem to chtěla dát. Mám to dělat ještě takhle jako okolo. A mohla bych udělat jako, že bych ještě o půlku výš. Hej, to je dobrý, to je dobrý. Že bych měla ještě takhle o polovinu výš. To by bylo jako zábrat, kámo. Kámo, a teď mi neříkej, že nejsem inteligent. Prostě představ si, že takhle. Jak je to? Tak, počkej, naopak. Proč mám furt Steva? A takhle bych uváděla videa. Beže. Čaute lidi. Kámo, za mě úplně perfekt. Akorát tady ještě uděláme, jako, aby to vypadalo trošku reálně. Podpěry. To vypadá, jak kdyby to prostě levitovalo. Mně se to nelíbí, když něco vypadá, kdyby to levitovalo. Takže já si to tady takhle postavím. Jo, a já mám už růžovou barvu, fialovou a modrou. Nejlepší barvy ever. Je perfekt. A to je to asi dobrý. Ostříháme si ovce. Už tady prostě... OK. Prasata necháme prasatama a skováme si ty sugarcany. Zase skováme se. Vlnu si skováme taky. Tu vlnu, tak si budeme skovat se taky nahoru, protože jinak to nedá. A jdeme vymyslet, kde bude to údolí, trošku to tam vykácíme, upravíme a tak dále. Uvidíme. Každopádně bych to chtěla mít něco dál jakoby od domova. To nemáme tak blízko, ať jsme trošku rozprostřím. Máme prostě ten svět obrovský a nemáme to hned naňáhňaný na sebe všechno. Údolí květů, tady to je skvělé. Slepice, hele, to bychom si pak mohli dát to do toho. Tak Goreobach. Kámo, tady by bylo to údolí. A nevím, teď zaútočí na mě, nebo já to radši obejdu, nebudu to riskovat. Kámo, tady by bylo to údolí květů. Ale... možná to není dost tak moc blízko, nebo je? No, i když. OK, no. Nebo na té druhé straně bych to udělal. Na té druhé straně, jo, tam to udělám. Tady to udělám. Já to ukážu. To údolí. OK, tady bude údolí květů. Jsem rozhodnutá, tady bude údolí květů. Nehoř. Hej. Tohle už je tak štvita. Tačí. Tak jo, zničíme tady ty stromy, ať máme prostě nějakou plochu. Oh, banány! Banán.
uděláme pak so. Já mám normálně... O můj bože, moje hlava teď dostává strašný nápady. Fakt, že extrémní nápady a mně se to nelíbí, protože to chci postavit samozřejmě ten hned všechno. Nemusím prostě postupně. Protože najednou by to úplně všechno nešlo. Bych tady hrála... no. Tady hrála strašně moc dlouho. Což mi úplně nelíbí, jak to hrála úplně. Melouny? Mně se nelíbí prostě, jak je to tady zakopaný, takhle pod těma listy. Tak jo, asi poslední dva stromy. Asi dobrý, ne? Zase máme jiný dřevo. Ještě ty melouny asi. Trošku si tady skopnu, tak. OK. Rukou to skopnu ještě. Asi dobrý. Ještě tohle tady udělám. Perfektní. A za mě údolí květu by mohlo začít se realizovat. Dám ještě point, že prostě tady to údolí květu. Dám to přímo do prostředu, by to mohlo být. OK, tady. Create fake point. Tak jo. Pojmenujeme si to údolí květu. Tak. Jelikož to údolí, údolí květu. To bych chtěl nějakou takovou hezkou barvu. My tady máme aqua. Dáme jakou barvu? Dáme gold? Dal bych gold. Aha, to už dál nemůžu, tak to pojmenujeme jako U a confirm. Údolí květů. Yes, kámo. Love it. Miluju to. I love it. Tak jo, jdeme domů. Odložíme si to. Všechny ty věci si odložíme. Tak, takhle dáme. A vytvoříme si nový nástroje, protože žádný nemám. Takže rozhodně potřebuju sekírku. Pak potřebuji krumpáč. Ještě si vytvořím lopatku. Tak. Perfekto. Dáme tam i ty tyčky, ať... Nebo ne, bychom narušili. Komfort a... Ty tyčky dáme sem. To bychom měli. Pro tohle video to bylo super všechno. Takže u dalšího videa zase bye.